Bude dávno na Vánoce. Na Vánoce jsem byl na náměstí na... Ty bláho. Bumblebee. Vy tam máte všechno velký. To bylo Bumblebee, jo. Ty bláho, takovýhle brouk při sambou. Tam měl nějaký... Ne, tady by... Odposlouchovací zařízení na zadku určitě nalepený, chudák. Tady byli... Vypovím ten chroust, jak se jste musel tahat. Tady byli... Z vlády na nás vyslali chrousta. Bojového chrousta. Ty máš brýle, člověče, já mám možná měl ze zora i ukrajinskou lajku na sobě, kdo ví. Já jsem to viděl ze spoda z toho podvozku a to byl mazec tedy. Takhle velkého brůka jsem se neviděl. Jste jako budu odcházet. Já jo. A v Chorvatsku, víš, jako. V Chorvatsku jsi to viděl? Jo, tady byl dneska chorvatský autobus, tak on možná přiletěl s ním. Myslíš? Myslím. Bojovej chroust, pane bože. Oni tomu říkají Bumblebee. No, tak tohle z toho naštěstí v Plzni nemáme. Tak je to dobrý. Co byl masakr? Jsi jistý, že nenased k vám do auta? Já doufám, že ne. Já doufám, že já to radši zkontroluju, ale tohle to bych nepřehlíd, ne? To byl brouké hlobadu. No, tak s bychom se mohli i rozloučit, že máte v Praze tak velký brouky, že jsou schopní i... To mají oni, mě do toho netahy, já jsem Moravák. Jako. Dobrá tedy, tak oni v Praze mají tak velké brouky, že to snese i odposlouchovací zařízení. To je masakr. To jsem netušil.